Takže čus lidi, vítá vás Lukas už u dalšího videa z Elvenaru. V dnešním díle jsem se, jak si můžete dál ve výzkumu, už jsme konečně ve výzkumu víly a dostáváme se postupně dál. Už jsme dodělali ty trpaslíky, ukážu vám nějaké nové věci a hlavně budu pokračovat dál v vílým výzkumu. Asi se uvidíme, až já získám něco, třeba tady denní farma, nebo noční farma tady je v tom. Pak budou tady noví vojáci, což budou včelí jeskyně, který jsou mega totálnétý a květoucí čarodějnice další level. A budeme mít taky hlavní sídlo ve stylu víl, což bude mega pěkný. Taky jsem tu postavil spoustu novinek, což máme tady trpaslík ještě z minulého výzkumu trpaslíků. Postavil jsem tady další slévárny na měď produkujouce, máme tu trpaslíčí portál. Tyhle ty věci možná půjdou pryč, to nevím, tak proto jsem vám to ukázal, protože se toho možná pak zbavíme. To samý i tady ta budova, která je docela vtipná. Jmenuje se to Krčma u tří pocestných, což je jako OK. Tady týpeček nalejvá pivíčko, sice je to voda, ale má to být jako pivo. A sbírám tady spoustu věcí, taky jsem změnil naší zahradu, kdyby tady nebyly teďka ty obytné budovy, tak by to bylo lepší. Což my teďka nemáme místo, ale máme tady naší květoucí zahradu, která přibyla s novýma věcma, což je slepičí mítina a tady třeba veselé kolo a zahrada přepichu, který můžeme postupem času vylepšovat na další úrovně, což nás určitě čeká. Taky tu máme spoustu bojovných, taky ve stylu trpaslík, zbrojnice a i kasárny ve stylu trpaslíků. To bylo tak nějak všechno, co jsme získali v době trpaslíků, výzkumu, taky dílny a hlavní sídlo se změnilo na trpasličí styl, ale my teďka musíme jít s výzkumem dál, což nám teďka čekají ty víly a pak orkové a goblini, který jako upřímně orky a gobliny mám mega rád. Taky tu je nový update nebo nový event, který máte tady křišťálová expedice, který trvá 20 dní. Můžete tady získávat spoustu nových věcí, jako jsou portréty, budovy a je tady taková zajímavá minihra. Když tady seberete tyhle, tak tady je můžete spojit, stane se vám kladivo a uděláte si třeba lepší kladívko. Máte tady ukázaný různý, jak se z čeho kraftí. A vy tady dostanete tu budovu. Získal si budovu, já vám ji teďka tady rychlostí ukážu. Je to přesně tahle budova, která je docela velká. Takže budu muset tady udělat někde místo, ale pak vám ji... Tak, udělal jsem tady místo, už se nám tady dělá ta budova slévárna na mrazivé drahokamy. Je to docela pěkná budova, můžete si ji postavit mezi tím, než skončí ten event. Já vždycky tady máme z minulého eventu tuhle budovu, řádní lázně, který jsem vylepšil na 3, pak tady ještě z minulého updateu, což určitě víte. Určitě můžete kouknout do playlistu, tam jsou všechny díly tady z Elvenaru a budeme postupně vylepšovat dál a dál. Uvidíme, kam se dostaneme, protože to je docela náročný. Můžete si tady vybrat, jestli chcete knížky nebo tady kouzelný prášek, který určitě beru. Kouzelný prášek, knížek můžu kupovat, takže jich budu mít dost. Se uvidíme u dalšího videa, takže tohle video bylo trošku kratší. Doufám, že vás zabavilo. Já tohle video dělám tak trochu narychlo, takže
si budu vážit každý podpory, který pod tímhle s tím videem dáte a my se uvidíme, až já pokročím trošku ve výzkumu, možná i dřív. Uvidím, jak nám to dopadne. Děláme si tady třeba tuhle kostku, kterou tady máme, teďka z ní máme tohle a vy si tady takhle koupíte pár věcí, spojíte dohromady, mám kostičku a teď potřebuji ještě tady třeba tier 5, tak si tady nakoupím nějaký random věci, spojím dohromady to, co bude, spojím, spojím dohromady a splnili jsme jeden gol, což vám dá zajímavý itemy, můžete to tady pak získávat různé věci. Tak a tohle to bude pro dnešní video, takže jak jsem říkal, určitě tady nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a my se uvidíme u dalšího pokračování z hry Elemenár. Pivo si dám.